Imaginei, então lá tá. Errou. Ahoy! Sayonara, Mr. Shazanim! Ne, hey. On to měl, on se mohl vystřílet. Hej, ale to musím uznat, že je docela cáp. To je docela pán, ten co to vede. A právě jsem ho zabil. Už to není takovej pán. Ano. Miláne, držím tebou krok. Což je divný. Au. Koukám, že s tebou hodně lidí drží krok. No. Začnou ty špatný zbraně. Ano. Miláne, jsem lepší než ty. Ne, už zas ne. Ale byl jsem na chvilku lepší než ty. Já jsem se musel rozehrát. Ne, ne, ne. Musím být lepší než ty. Musím tu gunu mít dřív než ty, teda takhle. Ale já radši zůstanu u Augas a kolimátoru. Ty vole, jak mě může zabít? Ahoj. FG Harec. To je strašné. Máš taky dobrý ping. 200. Ale. Dobrý, ale mě se to nelaguje tentokrát už. Já nevím. Ano. Už zase nedržím krok? Jak to? Jsi mi zdrhnul Loganu. Přesně vody už. A on je docela frajer, jako. Proč jste mi ho vyžrali? Zase mi ho vyžrali. Tyl. Au. Ne, to je, jo. Ne, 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 Max s sedmičkou, cože? No, dobrá zbraň. No jo, poslal mě jak zimy na ránu. Já mluvím o ty brokovnici. Jo, tam to je dobrá, tam blízko. On mě vypnul vody, jich spavnu na ránu. Cože? Kordy. To se mi líbí. Tak má být. To je brokovnici na 2 metry, nic. Tak to má být respekt, než být poslední v tabulce. I když má nejhorší, ping v celý hře. Au! Tak pojď, chlapče. Cože? Ne. No to ne. Bratatem mi dal headshot. Třeba se trefí. To je nejpán. To byla jediná věc, co ze mě koukala, Melane. To je fakt jiný pán, jako. To je trošku jiná liga než my. Ano, brokovnice. Forever. Cože? On mi dal headshot. Headshot? On mi dal headshot? Co to je, Roháje? Já jsem rozdávač headshotů. Ne, oni mi ho vyžrali. Jak vypadá takový headshot? Já. Já jsem se co? Milane, jak to nedáváš, teda od nás týmu seš první, to jo? Ne, jasně, napáhli mu to do hlavy, na blízko. Yes, yes, pánové, ano, je to tam.
Máme Skara. Ano, prej jsem ho zabil. No, creeper. A tam toho jsem zabil. Tak jo, zařízněte ho. Bratatat, ne, Negev. To není brata, Negev. To je Envis něco. Ne. Ano, přiznávám, já to s Negevem mažně neumím. A zase jsem zabil tým lídra. Koukám, že když něco zabiju, tak to stojí za to. A já se přece jenom třeba jednou k tomu zlatýmu noži. Ne! Ne!